O ministerstvu obrany se od minulého týdne hodně mluví kvůli manipulaci se zakázkou na minomety. My jsme zjistili, že na ministerstvu se výběrová řízení neobcházela jen v souvislosti se zbrojními zakázkami, ale i při prodeji pozemků. V našem případě šlo o louky na hraně chráněné přírodní památky v Hradci Králové. Šéf odboru sice nejdřív tendr vypsal, ale po jeho vyhodnocení jej zase zrušil, aby pozemky prodal přímo výrobci klavírů Petrov. Pozoruhodné je, že prodejní cena byla jen o 10 000 vyšší než ta původně vysoutěžená. Dále už David Macháček. Stojíme na okraji Hradce, přírodní památce na Plachtě. A je to unikátní místo, kde žije celá řada zvláště chráněných rostlin a živočichů. Je to území, které je platným územním plánem určeno pro vícepodlažní bytovou zástavbu. Je to taková mozaika od zmokřených přes pískově suchý místa, na kterých je velké množství vzácných druhů rostlin, živočichů, které jsou vzácní nejen jako pro území třeba Královéhradeckého kraje, ale i České republiky, některý i pro Evropu jako evropsky významný zvířata. Pokud zde povolíme výstavbu domů, tak tato výstavba je navrhována v místech zimovišť obojživelníků, to znamená, že to unikátní v přírodní památce by bylo zničeno. Na jihovýchodním okraji Hradce Králové se již 3 roky vede boj o pozemek po bývalém vojenském cvičišti. Důležitý je pro ekology, kteří brání prostředí pro vzácné živočichy. Kdyby se tu začalo stavět, tak by Česká republika přišla o 3 živočišné druhy. Z těch unikátních druhů zde jsou například kriticky ohrožení korýši, žábronožka letní a listonoch letní. Vysokou cenu má ale také pro developery, kterým tu upravený územní plán povoluje stavět bytové domy. Takže tady to je vlastně v tomhle místě poslední pozemek, kde by se ještě teď dali stavět byty. Teoreticky ano. Toto místo je historicky známo, první zmínky máme asi 500 let zpátky, kdy víme, že to byly obecní pastviny a ty tady fungovaly do 19. století, kdy na konci tento pozemek získalo CK rakousko-uherské vojsko. No a potom zde vlastně cvičila i socialistická armáda, no a díky tomu se ten ráz, který tady máme už minimálně 500 let, se zachoval až do 90. let. Začátek 3. tisíciletí by ale vzácné louky a pastviny nemusely přežít. Jejich jižní část je sice přírodní památkou chráněnou státem, jenže severní parcela je bez této ochrany. Právě tento pozemek získala v lednu 2007 firma IPB Real, patřící do developerské společnosti Orko. A teprve nyní vyšly najevo všechny podivné okolnosti celého obchodu. Vše začalo nenápadně v roce 2005. Firma Petrov, která sousedí areálem s touto lokalitou, chtěla po tehdejším majiteli Ministerstvu obrany odkoupit tyto pozemky. Ministerstvo obrany nedostalo povolení Ministerstva financí v roce 2006 k odprodeji těchto pozemků, protože to bylo bez výběrového řízení a Ministerstvo financí chtělo, aby proběhlo standardní a transparentní výběrové řízení. V roce 2006 celkem 10 zájemců se účastnilo výběrového řízení. A podle jakých kritérií se ty nabídky posuzovaly a jak tehdy to výběrové řízení dopadlo? Podmínky výběrového řízení byly vyhlášeny inzercí v tisku a samozřejmě nabídka, jako nejvyšší nabídka bylo kritérium, nejvyšší nabídka cena, která byla nabídnuta. Nejvyšší cenu nabízí na podzim roku 2006 pan Martin Junek. 42 210 000 korun. Jaký konec mělo potom to výběrové řízení? Výběrové řízení bylo vyhodnoceno, ale potom bylo následně zrušeno. Vy jste se, pane Junku, účastnil výběrového řízení na prodej pozemků na Plachtě. Jak to tehdy dopadlo? Tam bylo řízení pozastaveno kvůli nějakým nejasnostem a potom mě přišel dopis o prodeji přímým. Nevím o tom nic bližšího a nechci už se k tomu vyjadřovat. Důvod zrušení byl možnost prodeje, přímého prodeje jednomu z vlastníků sousedních pozemků. Za cenu vyšší, než která byla dosažena ve výběrovém řízení. Tak ono to bylo symbolické navýšení o 10 000 korun v té 42 milionové částce. Je to tak? Ano. A tím, kdo dostal tu nabídku k přímému odkupu, byla společnost Petrov. Ano.
3. ledna 2007 Petrov od ministerstva obrany parcely kupuje za 42 220 000 korun. Proti ceně ze zrušené soutěže je to pouze o 10 000 korun navíc. Až po tomto prodeji informuje ministerstvo obrany Martina Junka, že soutěž, ve které zvítězil, zrušilo. Pouhé 2 dny po podpisu smlouvy prodává Petrov pozemky dál společnosti IPB Real Orko za 44 460 000 korun. Bez výběrového řízení tak bývalé pozemky ministerstva obrany získává komerční developer, který by jinak na přímý nákup státního majetku neměl nárok. Zaregistrovalo potom ministerstvo obrany, že v zápětí byly ty pozemky prodány někomu úplně jinému komerčnímu developerovi? Ne, toto jsme zaregistrovali. Proč se paní Zdeňková, společnost IPB Real, neúčastnila výběrového řízení pořádaného ministerstvem obrany na prodej pozemku na Plachtě v Hradci Králové? My jsme o výběrovém řízení nevěděli, takže jsme se z tohoto důvodu neúčastnili. A skutečně IPB Real nevěděla o tom výběrovém řízení, když v okolí stavěla a dá se předpokládat, že by mohla mít zájem i o další pozemky v lokalitě, kde už staví? O vedlejší pozemky jsme doposud zájem neměli. Zájem jsme získali až nabídkou společnosti Petrov. Na transakci s pozemky je podivná ještě jedna věc. Petrov dostal od firmy Orko zaplaceno ještě předtím, než sám zaplatil ministerstvu obrany. Jakoby celá transakce byla už dopředu takto chystaná a přes Petrov jen putovaly peníze od developera. Nakolik je to obvyklé, že se zaplatí vlastně takhle dopředu, 3 měsíce před tím skutečným prodejem? Samotná záloha nebo cena je vždy otázkou jednání a je to vždy dohoda mezi 2 partnery. Ono to zvenku vypadá tak, že společnost Petrov byla jenom dopředu připravený prostředník, přes kterého ty pozemky z ministerstva obrany se rychle dostaly do vlastnictví IPB Real. My jsme od počátku jednali pouze se společností Petrov. Jestli byla nebo nebyla prostředníkem, nám nepřísluší hodnotit. My jsme nabídku dostali od společnosti Petrov a ta byla naším obchodním partnerem. O vysvětlení jsme žádali také jednatelku společnosti Petrov, Zuzanu Ceralovou Petrofovou. Mluvila jsem s paní jednatelkou a bohužel teda budeme muset tu nabídku odmítnout, ten rozhovor. Paní jednatelka funguje na mailu, pokud byste chtěli, tak vám můžu dát e-mail, přímo jí jako napsat osobně. Ve stručné písemné odpovědi Zuzana Ceralová Petrofová roli prostředníka přiznává. Jednalo se o obchodní případ, ve kterém jsme za účelem výdělků zaujali pozici zprostředkovatele. Vzhledem k tomu, že jsme soukromá firma, nevidím důvod k poskytování informací vztahujících se k tomuto tématu. Obchod s atraktivními pozemky doprovází další vážný problém. Ministerstvo obrany udělalo závažnou právní chybu, protože podle zákona mělo si vyžádat schvalovací doložku Ministerstva životního prostředí, protože pozemkem prochází ochranné pásmo přírodní památky, ale o tuto doložku nikdy Ministerstvo obrany nepožádalo. Ministerstvo životního prostředí se proto obrátilo na Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových, aby podal k soudu určovací žalobu a nechal tak přezkoumat, zda je prodej pozemků s takovou chybou platný. Úřad se ale zatím na soud neobrátil. Upozornili jsme obě ministerstva, že podání určovací žaloby a její vyřešení je záležitost poměrně zdlouhavá, protože samozřejmě soudy v České republice mají několik instancí, může to být záležitost na několik let. S podivným prodejem pozemků v Hradci Králové se nedokázal vypořádat ani jeden z ministrů obrany, kteří se za tu dobu v úřadu vystřídali. Za Jiřího Šedivého bylo zrušeno řádné výběrové řízení a pozemky se prodaly přímo firmě Petrov. Za Vlasty Parkanové upozornili ekologové na pochybnosti celé transakce, ale ministerstvo nechalo vše být. Za Martina Bartáka dostalo ministerstvo obrany upozornění od Úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových, že hrozí určovací žaloba, ale opět nikdo nic neřešil. Či to byla vina nebo pochybení, že ten prodej byl realizován bez té schvalovací doložky Ministerstva životního prostředí? Že je to dokument, který zákon vyžaduje a který chybí u toho prodeje. Tak
Dá se pojmenovat, kdo za to má zodpovědnost? Ta smlouva kupní byla vlastně uzavřena jak ze strany ministerstva obrany, tak ze strany firmy Petrov v dobré víře, že jsou splněny veškeré zákonné podmínky. Ochránci přírody mezitím zorganizovali petici a požádali krajský úřad Královéhradeckého kraje, aby se přírodní památka na Plachtě rozšířila i na dosud nechráněný pozemek. Petice probíhala v loňském roce, v roce 2009, zhruba od června do listopadu, kdy byla petice předána. Za tuto dobu vlastně petici podepsalo více než 14 000 občanů. Královéhradecký kraj se k tomu postavil poměrně vstřícně, uvědomuje si, že tohle je poměrně dost významná záležitost. V současné době zahájil řízení o vyhlášení přírodní památky na Plachtě. Trošku jiná situace je na tom magistrátu hradeckém nebo na městě Hradec Králové, které jako jeden z účastníků k tomu dalo negativní stanovisko, což tedy asi hovoří, dá se říct, za vše, jaký vztah k tomu město má. Nesouhlasné stanovisko některého z úřadů či některého z majitelů nemusí znamenat, že přírodní památka na Plachtě nebude vyhlášena. To znamená, jedno z nesouhlasných stanovisek nemusí toto vyhlášení zastavit. V zásadě my jsme za odbor hlavního architekta dali nesouhlasné stanovisko v rámci koordinačního stanoviska právě s ohledem na platný územní plán. Po 3 letech od podivného prodeje tak patří pozemky stále developerské firmě Orko a město brání svůj územní plán, který tu povoluje stavbu několika poschodových domů. Jediná věc, která se všem jako nedostává, je prostor. Protože lidi jsou expanzivní bytosti, expanzivní parta, která vlastně zabírá čím dál tím větší území pro své aktivity, tak pro život a nerušený život bytostí jiného typu, než jsou lidi, zbývá čím dál tím méně prostoru. Takže vlastně tohle je ochrana přírody prostá ve smyslu mám rád i jiné bytosti než jenom člověka.